hodnosti, přestože jsem už prokázal nevinu svého klienta, přesto bych ho rád předvolal, abychom se mohli všichni přesvědčit o jeho bezúhonnosti. Je bohatý a tak přehodný. Určitě je tedy hodný. Pane Quimby, napadl jste pana Lacostu? Jistě, že ne. Miluji všechny bytosti na bohem stvořené zemi. A proto byste se jistě nedokázal rozčílit nad něčím tak směšným, jako je slovo šlechta. Šlichta, debile! Šlichta! Zabiju tě, zabiju vás všechny a slavnou porodu, jak bys vedl! Debile!